see. Můžu tady položit vodítko? Jo, pojď chytnout Olina, jo? Já mu hodím plášek. Je, ale pojď. Arinko. No, dej Olinku. Dej Olinku do vody. Pojď rychle, ty jsi šikulka, ty jsi šikovný, to je fešák. To už plave? To je šikulka. No pojď rychle, to je paráda. Pojď, Arinko. No šikulinek. Plačí tě mě chytit, to ještě neumíš, to je na Ty jsi zraňový. Olina! Ty jsi zraňový. Počkej, počkej, ne, tady tam. Cože? Myška. To vypadá divně. Vypadá strašně. Tak, je šikovná. Pojď, Aničku. Pojď, Aničku, ke mně. Ano. To je šikula. To je šikovné mínko. Ty jsi Basha. No, fajný, ne? To je zlatíčko naše, ano. Vašky. Opa. No pojď sem za mnou, pojď. Olina. Chytni ho, Maťo, ty se tváříš tak. No. Naštvaně. Oli, pojď ke mně, Olišku. Oli, pojď za paničkou, pojď. Olinek, pojď za paničkou. Vaša, taky pojď za paničkou. Tak je šikovná. Ari. Ari. No toho moc už netočte. Thank you.
Jdeme, pojď. Olin. Fuj. Nech toho. Nech. No pojď si. Dubko. No kde jsi? Kde jsi, Anika?